Tak vy jste zvyklí a předpokládám tedy, doufám správně zvyklí, vyjadřovat se tím, že napíšete text nějaké písničky nebo hru nebo něco takového, ale vyjadřovat se tím rozhovorem, nebylo vám to trochu cizí a byl jste potom s tím spokojený? Byl jste to vy, když jste se četl potom s tím vyžilou? No, já mám takovou zvláštní zkušenost, poněvadž docela cíleně používám hovorovou češtinu míchanou i s jistým spisovnem a takový mix. A ono to funguje a ne každý to pak umí přepsat do jaksi do vizuální podoby. A já myslím, že tady Karlovi se to dost podařilo. Já většinou celá řada lidí, kteří se mnou dělají interview, tak se potom diví, proč tady jsem jim nějak nespisovnou koncovku škrtnul, napsal jsem tam spisovnou a v okus dál jsem zase škrtnul spisovnou a napsal nespisovnou. Ale ono je to dost pro mě důležitý, že nemůžu napsat třeba takhle, nemám rád takový, jako když se píše von, nebo okno a takhle, až to už je potom trošičku pokleslý jazyk. Ale zase nemůžu napsat třeba, on je blbý. Že tam musí mít to napsáno, on je blbý. Některé prostě slova, některé výrazy, některé věty si vyžadují specifický jazyk. A já jsem se vždycky snažil ho dostat potom i do toho, do té literární podoby. A tušno říct, že mě ty úpravy docela bavily. Já teď si budu muset přečíst znova, jak jsme to dotáhli s Karlem, poněvadž od té doby jsem už napsal, totiž napsal, nadiktoval řadu různých knih, kde jsem tuhle tu metodu si vylepšoval. A tohle je jedna z prvních, takže možná ještě to není tak zralé, jak by to zralé mělo být.